Teď to asi nahrává. Teď to asi nahrává. Ty to nahrává. Víc jste rozběhl. To je pan Luka. Krojicna. Kává. Kává. No, ty vole, uvidíme. Už jdu. Tak jedem. Hajdu za kauzou. Máš pěkný bonusky, Láďo. Spacela to rameno, že jo? Nějaké otázky? Já? No. Takže jsme v Rokytnici s Spartou debilů. Takže, jak se vám to líbilo? To je dobrý. Opakuju Spartou debilů. Mně se tady líbí. A to je tak všechno. Co se vám tady líbilo nejvíc? Skoky. Umazal jsem si dres. Hřeby, kopenky. Spíš skoky. Se skokama, bo. Tak skoky jsou všude. No. A všude kamery. Kamery taky. Kamery na každém rohu. Jízdenka v televizní stojí 350 míst. Jede tam celá rychle. Jede to jak pendolíno. Jede to jak víno. Pro pokračilí, bo. Pro pokračilí jezdce. To v některý pasáž obědeš, no.
Ale je to dobrý, že a jezdila tady holka, vole, tak... Německá holka. Tak to je taky pro holky trošku. To je pro každý. Normální se jest, to prostě normální. Normální se jest. Prej to nebo přijáčko. A to přijedete. Tak určitě. Jasná volba.